Vážení spoluobčané, 7. listopadu 2016 předložila skupina poslanců v čele s ministrem obrany Martinem Stropnickým návrh na změnu článku 43 Ústavy České republiky o pravomocích vlády a parlamentu nad armádou České republiky. Jedná se o poslance ze všech politických stran podporujících členství České republiky v NATO a zároveň členy důležitých výborů, komisí, a delegací souvisejících s NATO, bezpečnostní České republiky a činností armády. Je to Martin Stropnický, Jana Máček, Jana Černochová, Ivan Gabal, Marek Ženíšek a David Kádner. Jak se má zmínit článek 43 Ústavy České republiky? Odstavce 1, 2 a 3 Zůstávají beze změny. Odstavec 1 zní: Parlament rozhoduje o vyhlášení válečného stavu, je-li Česká republika napadena, nebo je-li třeba plnit mezinárodní smluvní závazky o společné obraně proti napadení. Odstavec 2: Parlament rozhoduje o účastí České republiky v obraných systémech mezinárodní organizace, již je Česká republika členem. Odstavec 3: Parlament vyslovuje souhlas za A. S vysláním ozbrojených sil České republiky mimo území České republiky, za B, s pobytem ozbrojených sil jiných států na území České republiky nejsou-li taková rozhodnutí vyhrazena vládě. Změnit se mají body 4, 5 a 6. Původní znění bodu 4 je následující. Vláda rozhoduje o vyslání ozbrojených sil České republiky mimo území České republiky a o pobytu ozbrojených sil jiných států na území České republiky, a to nejdále na dobu 60 dnů, jde o za A. plnění závazků z mezinárodních smluv o společné obraně proti napadení, za B. účast na mírových operacích podle rozhodnutí mezinárodní organizace, již je Česká republika členem, a to se souhlasem přijímajícího státu, za C o účast na záchranných pracích při živelních pohromách, průmyslových nebo ekologických haváriích. Navrhované změní bodu 4 má být následující. Vláda rozhoduje o vyslání ozbrojených sil České republiky mimo území České republiky a o pobytu ozbrojených sil jiných států na území České republiky, a to nejdále na dobu 60 dnů. Změnit se mají body 4, 5 a 6. Původní znění bodu 5 písmena A je takovéto: Vláda rozhoduje za A o průjezdu ozbrojených sil jiných států přes území České republiky nebo o jejich přeletu nad územím České republiky. Navrhované znění bodu 5 písmena A je takovéto: Vláda dále rozhoduje o průjezdech ozbrojených sil jiných států přes území České republiky jejich přeletech nad územím České republiky a o způsobu povolování jednotlivých průjezdů a přeletů. Pod 5 písmeno B zůstává bez změn. O účasti ozbrojených sil České republiky na vojenských cvičeních mimo území České republiky a o účasti ozbrojených sil jiných států na vojenských cvičeních na území České republiky. Původní znění bodu 6 je následující. O rozhodnutích podle odstavců 4 a 5 informuje vláda neprodleně obě komory parlamentu. Parlament může rozhodnutí vlády zrušit, ke zrušení rozhodnutí vlády postačuje nesouhlasné usnesení jedné z komor přijaté nadpoloviční většinou všech členů komory. Navrhované znění bodu 6 je takovéto. O rozhodnutích podle odstavců 4 a 5 informuje vláda bez zbytečného odkladu obě komory parlamentu. Parlament může rozhodnutí vlády zrušit. Ke zrušení rozhodnutí vlády postačuje nesouhlasné usnesení jedné z komor přijaté nadpoloviční většinou všech členů komory. Co z těchto změn vyplývá? U bodu 4. Mizí přesné vymezení okolností, z jakých může vláda České republiky rozhodnout o vyslání armády nebo o pobytu cizích armád. Okolnosti uvedené v odstavcích A B a C se dají považovat za jasné vymezení aktivit armády České republiky pro mírové nebo obrané mise. Bez tohoto omezujícího výčtu bude moci vláda České republiky, to jest fakticky ministr obrany a předseda vlády, rozhodovat o vyslání jednotek armády kamkoliv, ať už se bude jednat o útočnou válku nebo o ochranu něčích osobních či korporátních zájmů. Vládě nadále zůstává pravomoc, nad vysláním ozbrojených sil na dobu 60 dnů, to je však možné obejít pomocí rotace ozbrojených sil, jak se nyní děje například při vysílání vojáků do pobaltí. Bodu 5. Termíny průjezd a přelet mají být změněny na množné číslo těchto slov. Vláda tak bude moci rozhodnout o všech průjezdech a přeletech cizích armád předem a hromadně. Cizí armády tak dostávají povolení užít území České republiky na celý rok dopředu, aniž by o tom musela vláda samostatně rozhodovat. Parlament bude projednávat průjezdy a přelety cizích armád až zpětně a pouze je takzvaně vezme na vědomí. U bodu 6. Slovo neprodleně bude nahrazeno formulací bez zbytečného odkladu. Neprodleně lze označit za synonymum slov i hned, co nejrychleji. Hned jak je to možné. A v každém případě se jedná nepochybně o krátkou dobu v řádu několika málo dnů. Bez zbytečného odkladu je formulace, která může být vykládána subjektivně. Vláda, to je ministr obrany, respektive NATO, může rozhodnout o vyslání jednotek či pobytu cizích armád bez souhlasu parlamentu a poslance o tom informovat, až když to uzná za vhodné. Co se po navrhované změně článku 43 ústavy České republiky může stát s bezpečnostní naší země. Vláda, respektive ministr obrany bude moci vysílat jednotky vlastní armády a přijímat cizí armády kdykoliv to uzná za vhodné a za jakýmkoliv účelem. Riziko zavlečení České republiky do útočné války se tak značně zvýší. Vzhledem k možnosti rotace jednotek bude možné povlit pobyt cizích armád na území ČR za libovolným účelem na libovolnou dobu ve souhlasu parlamentu a výrobní poslanců. Armáda České republiky bude ještě snadněji využitelná pro záměry na to, či kohokoliv, kdo bude schopen ovlivnit ministra obrany, protože parlament nebude mít aktuální přehled o aktivitách armády České republiky. O tom, zdali bude Česká republika mírovou zemí nebo agresorem, bude moci rozhodovat prakticky bez omezení pouze vláda České republiky. Jak má k navrhované změně Ústavy České republiky dojít? V poslanecké sněmovně se tento návrh projednává jako sněmovní tisk číslo 956. Jako bod číslo 170 v 55. schůzi poslanecké sněmovně je navržen na 3. března 2017 do prvního čtení. Vzhledem k výrokům předkládajících poslanců o urychlené potřebě schválení je možné, že bude tento bod předřazen kdykoliv po začátku schůze 21. února 2017. Ke schválení změny Ústavy České republiky je třeba třech pětin poslanců, to je 120, a třech pětin senátorů, to je 49. Pokud sečteme počet poslanců stran, jejichž poslanci návrh na změnu ústavy předložili, tak je to celkem 159. Pokud sečteme počet senátorů, tak je to 69. Co s tím můžete dělat? Česká televize pouze jednou 8. listopadu 2016 vysílala briefing, ve kterém nabrhující poslanci představili plánovanou změnu ústavy České republiky. Od té doby nebyla k tomuto tématu v mainstreamových médiích žádná informace ani diskuze, na tož, aby se někdo zajímal o názory veřejnosti. Poslanci chtějí zjevně tuto změnu před veřejností utajit a předstírat její malý význam. Na záměr změny ústavy upozorňuje především iniciativa nezákladnám, což najdete na jejich stránkách www.nezákladnám.cz. Chcete-li udržet bezpečnost České republiky, kontaktujte své poslance a senátory a sledujte akce a stanoviska iniciativy nezákladnám. Nenechme naši zemi zavléct do agresivní války za cizí zájmy. Nevolte ve volbách strany, které budou souhlasit s touto změnou.